Kde se dá v České republice sehnat to nejluxusnější sushi? Tak přesně tuhle otázku jsem si pár dní zpátky položil a dneska už na ní znám odpověď. Pro srovnání jsem zase video rozdělil do tří úrovní. Na nejvíc basic supermarketový sushi, na domácí sushi a na to nejluxusnější sushi, který se dá v Česku sehnat. Čau! Tak ještě pořád nás nezavřeli. Vítám vás u dalšího videa. Dneska ochutnáme tři úrovně sushi. Musíme samozřejmě začít něčím nejjednodušším k sehnání a nejlevnějším a proto se nacházíme před Lidlem, kde si jdeme pro takovýto krabičkový sushi, který, no, třeba to přežijeme. Kam my jsme jak malí děti v autě. My jsme jak v televizní soutěži Taxík. A ven, já mám jenom jedny nervy. První level teda obsahuje tady ten nejobyčejnější boxík, který seženete v nejmenovaném supermarketu Lidl. Vypadá teda takhle, stálo to 79 korun, je tam jenom pár kusků, nemůžete od toho mít absolutně žádný očekávání, budete vůbec rádi, jestli to je aspoň trošku fresh, nechápu, jak se mi to povedlo. Technika se nám tady propadá, úroveň toho sushi odpovídá úroveň naší techniky v tuhle chvíli. Máme tady kaki, makaky a kaki, makaky, a kamo neznám ty druhy, a tohle je maky, ne? Naruto, Uzumaki. Fakt se naučíme ty názvy. Chupi, hupi, hup a to. Dupi, dupi, dup. Pojďme to koštnout a dáme tomu klasický rating. Takhle, tady že reži nevydělá dlouho, nevystřelí tě to z mokasín, ale za málo peněz dostaneš hodně muziky, si myslím. Víš, co je to salmonela, ne? Vím, no. A stane se z tebe losos. Není to 100% ono, ale je to dobrý. Já teda mám tuhle fancy roll, kámo, ochutnám. Počkej. Není to špatný, protože poprostě tý California roll bylo apetit, ochutná ti to. Pokud máš rád sushi, potřebuješ ho emergency někde sehnat, tak za tu cenu 7 z 10. Kámo, kdybys viděl to sushi na dalších levelech, let to byla maximálně 5 z 10. Jestli vám takovýhle sushi ze supermarketu chutná, tak nám to nezapomeňte napsat do komentářů. Ale až potom, co si koupíte mikiny. Ogiho merch. Přestaň už chodit nahej a kup si něco na sebe. Ne, tohle fakt není prdel, obleč se, já už kvůli tomu mám podmínky. Nacházíme se teda ve druhý úrovni, která přiznávám oproti pizzám minule může dopadnout naprosto tragicky. Možná jste si všimli, že mi částečně zmizely bák na nose, čím to? Co se tam, paní? Slečny. Dobrý den, můžu se zeptat, potřebuju pomoc. Já scháním něco na schování jako... Je báku na nose. Korektor, takhle. Korektor, takhle. Činky, jenom něco jako tube, jako jo. Tak jo, tak já ho vezmu rovnou. Tak si podívejte na mostí. Jo. Kde tester, vole, prosím tě, nekupuj si to. Kam, jo. Který? Když jsem měl na první youtubering, tak jsem měl fakt hnusný bák na nose a chtěl jsem hezkou fotku s Atim, takže mě mamka dala taky make-up. Jsem ready. Nevím, kolik to udělá rejže. Nemám nejmenší tušení. No. Sushi mešiní kapu. Sushi mešiní kapu? Vezmu rejži, tam řekla paní. Ne. Sushi meši, to je rejže. No. A ni kapu. Ni kapu? Otevřu... Ichni, sanshi, go, roku, shichihachi, kyuju. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kamo, ty debile, vole. Opak Gangnam Style, vole. Ichni, sanshi. Dám to do misky. Ni kapu. Ich, ni, san. Kamo. Kamo, co dělám? Počítáš. Ano. Takže dva cups. Aaaa! Načine tása roku inga joki nyocha. Nikapu. Nikaku, shikoku, honchu, kyushu, shikoku. Japonský ostrovy. Jsem maturoval ze zeměpisu. O mý maturitě si třeba někdy povíme, ale mám dodělanou střední, ne jak většina youtuberů. How much? Tak počkej, jak řekneš how much japonsky? Nevím. Kanjo! Já jsem to přesypal o 14 gramů, co mám dělat? Vrať to! To je jasný. Takže, vysypu si to na hlavu a udělám ten vtip celý znovu. Tak jo. Jsem hodně bílý. Netočí se! One hour later. To je hrozně dlouho, co s tím děláš? Nemá to vymej už, ne? Už stačí. Co tím sleduješ, co? A komu tím prospějete, co? Ni kapu. Ni kapu? A ni hao, tam máš taky more? Co hledáš? Hrnec. Proč mrazáku? Já nevím, on je tady, s nudlema. Dáme si nudle?
S tím? S nudlema. Když máme sushi. A jo. Občas se prostě stane, že můj kameraman se zapomene a sleduje motýly třeba, jo. Hele, zalijem to vodou, to je mega důležitý záběr teďka. Co děláš, kamo? To je fakt týpeček za všechny prachy. Hey Siri, start counting down from 30 minutes. Naser si stejně tu rejži posereš. Yes, yes, thank you. Yes, thank you, thank you so much. 10分間調理し, 火から下ろし, 蓋をしたまま 15分間放置します. 米酢 1/3 カップ. Cukr. Ne. Ještě jednou. 米酢 1/3 カップ. Cukr. 1/3 hrnku rýžového octa. Ten nemáme. Každá domácnost potřebuje jednoho paklíče. Teďka, kdybych tady měl jednoho midgeta, tak ho takhle vyzvednu. Honza našel svoji soudnost. Ne, to tam není. Jméno hebrejského původu Jochanan, Bůh je milostivý. Jsem štědrý, laskavý a vnímavý, ty píč. Cukr. Jo? Fakt? Je tam ní, to je dvojka. Takže 20 gramů. Ne. 2 gramy? Ne. 200 gramů? Ne. 2 kila? Ne. 2 tuny? Ne. Kámo. Kdo má doma, kámo? 3 druhy rejže. Já prostě miluji rejži, kámo. To, že tady vlastně teďka děláme sushi, tak jsem jako na svý půdě. Já jsem tady zavíral, kámo, kolenem ten čuplík a mě koleno bolí, protože jsem si namlal hubu, že jo? Jste viděli, jak jsem byl na horách, kámo, co jsem tam dělal? Moje zelený kandě, ne! Poprosím do komentářů Rip in Peace zelené kalhoty. Vyjádřete soucit, konitivá. Na sushi jsme se rozhodli, prosím, prosím, že budeme dělat 3 druhy. Budeme dělat nigiri, sashimi a maki. Futomaki, ne, to je. Futomaki, kakamaki, kamo, já nevím, makak, mago, to je nějaká opice, ne? Makak, jo. Ty vole. Sushi master OG. Na ty maki rollstery máme 2 základní ingredience, avokádo a je to okurka. A co ryba? Já nemám ryby, kámo. Co budem dělat? Budeme muset ulovit. To není samozřejmě problém. Kde roste losos? OK, tak já jdu teďka lovit. A? Pojď, jdem to vyfotit. Tak přátelé, po urputném boji se i mně poštěstilo a do rukou se mi dostala tahle nádherná, obrovská sladkovodní losos. Ulovit jí v této délce a při této váze je něco opravdu nevídaného a já jsem za to moc vděčný. Koštovačka, fantazie. Vy tady pěstujete ryby, jo? Jsou úplně stejně, jak máme doma. Cože je na tom napsáno? Konzumujte po důkladné tepelné úpravě. Rozumím. Měl to hrozně sprznil. Hele, první pokus platí, druhý leze z gatí, takže druhý pokus. Další ingredience, kterou nepochybně potřebujete, je řasa nori, kterou tady máme. Víš, odkud Petkole? Víš, protože my jsme byli v posledním videu v Sapě. Kluci si koupili durian, údajně nejsmradlavější ovoce na světě. Tady ta malá městička 277 korun. To je mrdá, že jo? Jo. V Sapě jsme si nakoupili jak tady ty řasy nori, tak tady ten rolling tray i wasabi pastu. Myslím si, že s tím mě bude pálit držka a prdel ještě 2 dny po konzumaci. Pokud jste nevěděli, jak jsem 5 dní nežral, jak jsme byli na Sapě, jak jsme kupovali, dělali ostudu, určitě se na to podívejte, to skvělý video. Mám tady čokolády s tvářema českých tvůrců a já vám na každý z nich řeknu jednoslovně svůj názor, OK? Stay 12. Reakční chcanka. Neříkal jsi jednoslově. Chcanka. Andrejka Julie. Cecky. Já tě ukážu, pojď. Jdeme dál. Podívejte se na to video s nechtama, vy jste to ještě všichni neviděli. Já vím, že ta náhledovka i ten název může být děsivý, ale to video je fakt strašně skvělý, takže si ho určitě pusťte po tomhle videu. Tak jsme tady. Ještě, že to je sázka prohraná, že jo? Pardon. Na mě prostě jde sraní. Já mám spíš trochu kam. První sushi rolka vážení. No. Tohle je nebe. A tohle jsou dudy.
Přestanu si ze všeho dělat prdel. Předvedu vám, jak se dělá sushi. Vezmu takhle tu rejži. To spíš něčím nám dej. Začneš. Je to výborné, je to výborné. Že jo lidi, no do prdele. Takže kohokej jsi docela dost, ale... Přátelé, tohle je nejdůležitější záběr celého videa. Petkole, točíš to? Jo, jo. Ty debile, pak jsem to kam... Jaj, to nori se troš do píč. To vypadá hrozně. Kamo, to vypadá úplně hrozně. Ukaž to. Ne, já se stydím. Ukaž to. No, to vypadá hrozně. Ukaž to. Tohle formou bych se chtěl omluvit úplně všem, kdo mají rádi sushi nebo japonskou kulturu nebo obecně. Já se vlastně omluvám úplně všem. Samozřejmě důležitý je plating. Jo. To je něco, bych blil. Věřím, že další pokusy budou lepší. Tady to je teda oficiální taste test. Můžu si počít tu tvoji. Jak vám chutnalo, šéf? Stálo to za ho**o, děkuju za uptání. Po vizuální stránce to nebylo úplně appealing, ale ta finální chuť je skvělá, nesrovnatelná s jedničkou. Kam jsi to udělal úplně, jak se to háněla. Je to furt strašný, já vím, ale kámo, to je velký rozdíl. My už třeba 6 hodin připravujeme sushi dneska, co? Zítřek pro nás bude odměna, protože to už se budou starat jenom oni o nás, kámo. Tak jo, ale. Sojovka, wasabi. Pochutnáme společně. OK. Tohle je Petkolův výsledek. Pipmaster. No a já se jdu teďka poprat s nigiry. Pochutnávka. Sashimi je, přátelé, na světě. Overall bych celou tuhle zkušenost zhodnotil 7 body z 10. A to jen kvůli náročnosti přípravy. Jinak si samozřejmě pomůžete cenově. A troufám si říct, že i chuťově. Ten real deal nás ale čeká až zítra. My máme teda 2 úrovně ze 3 úspěšně za sebou. No a teďka nás čeká úroveň 3, kam právě jedeme. A nebo ne? Nacházíme se stále v Plzni a máme tady bonusový kolo, bonusový round, úroveň 2,5, říkejte si tomu, jak chcete, je to můj oblíbený segment téhle série. A nacházíme se před Running Sushi, což je věc, která má v mém srdci i v mém pupíku hodně speciální místečko. Nechci malovat čerta na zeď, protože malovat neumím, ale mám pocit, že se dneska hrozně přežeru. Zase čau. Nacházíme se na Runningu. Který vy musíte věnovat pozornost, jsou věci před váma na stole. Hele, nemusíte se vůbec bát. Pokud jste nikdy nebyli na runningu, já vám teďka tady udělám takový guide. Nesmíte víc tady toho tutoriálu. Fakt držte krok za krokem. Takže jedny hulky Petkolovi. Pokud nemáte svýho Petkola, vemte nějakýho Petkola sebou, nebo mu zavolejte, on s váma bude. Jak vlastně funguje Running Sushi? Zaplatíte si vstup, sezení, můžete tady sedět hodinku, dvě a sežerete všechno, co se do vás vejde. To je na tomto diskantní. Mě už takhle z pár runningu vyhodili, protože podcenili moje schopnosti. Že nalejete sojovku, do toho budete všechno dipovat, kámo. Všechno, všechno. Všechny. S ním wasabi to úplně nemusíte přehánět, protože pak by se z dvouhodinový experience mohla stát třídenní experience, jo. Vytvoří si ti taková sojová wasabi paste. No ale počkej, ty máš citron, já chci taky citron. 2 pásy, jeden je studený, druhý je teplej. Mně si těmi tě mě víc líbí ten teplej. Ve spodním jezdí převážně sushi, dezerty a ovoce, jo, to je, k tomu slouží spodní pás, protože tam cirkuluje studený vzduch, no a nahoře, tam je všechno masíčko, tam jsou hranolky, tam jsou nugetky, takhle, a pokud je ještě chuť, tak občas dělám takhle, dokud se neposedu. V případě, že už jste plní a nemůžete, je tady samozřejmě možnost si uprostřed vašeho oběda odskočit a následně se vrátit na vaši sedačku a pokračovat, ale to je zakázaná strategie, my Running Sushi Mastery o tom nemůžeme moc mluvit. Teď jste si asi všimli toho, že na každý řek připadá jedna makirolka, jedno maki sushi. Kámo, já jsem to zase rozbil ty dveře. Kámo. Takže si asi říkáte, kolik toho tak člověk dokáže zbaštit za jednu návštěvu, za jednu session, že jo? Můj rekord je něco přes 50 talířků. A mám k tomu i fotku, mám to zdokumentovaný. Vezmeš, dipneš a košneš. Ryby čerství, zelenina čerstvá, rýže, lepivá, ale příjemně lepivá. Drží prostě u sebe. To je fakt hodně dobrý. Ale nejsem překvapený, protože sem chodím často. Další věc, krevety. Doufám, že je máte rádi, jsou plný bílkovin. Ocásky nejím. Z té věže pak můžete postavit komín samozřejmě. Když ta věž bude dostatečně vysoká, tak se vám budou trošičku posmívat stafáci. Ale zcela validně, protože uvidí prasátko. Petkolovi už teče slina, takže my se uvidíme po komerční přestávce. Jsme zpátky, losos, okurka, krabí tyčinka, wasabi, to všechno dipnutý ještě v dalším wasabi. A jak jsem zdravý. Za ty prachy, to není jako špatný, co? Můžu si dipnout? Můžu být zlej? Budu zlej.
Já jsem přesně ten důvod, proč tyhle místa prodělávají. Důvod, proč ranenky po celé republice ještě nezavřely po každý mojí návštěvě, je ten, že existuje takový jeden specifický typ zákazníka, který sem chodí. To jsou takový ty instagramový fiflenky, kámo. Já to řeknu. Sednu si sem, hodí sem takhle kabelčičku. Instagramová fiflenka. Nech ty má delší ty vole, jak já v té svojí challenge. A čum. Pak přijde a udělá tohle. Oh. Já už nemůžu. Přecházíme do teplýho pásu, máme tady další vstup. Čau. Tohle je kuřízek v těstíčku, kámo. Košní paličku. Měkoučký. Juicy. Tohle z toho můžou být dvě věci. Tohle z toho je buď cibulovej kroužek, a nebo je to kalamáry. Chapadla chobotničky osmažený. Mhm. Viď. Mm-hmm. Je to chobotnička. Honza Brunslík přidal nový příspěvek. Dneska jsme na Running Sushi. Je to tu výborné. Ahoj. Kde všude jsem měl Running Sushi? Brno, Ostrava, Praha, Olomouc, Plzeň. To bys mohl dělat novou sérii, ty vole. Ogi v práci. Každý video, novej job. Kámo, ta stračatela. Hoho. Tak, no a máš ho tam? Bobka. To je fakt součástí runningu, nebo jsme to dostali do mě na video? Tohle, tohle, to je medovní, kámo. Running Experience vždycky rád zakončil nějakou sladkou tečkou, takže... Kámo, nemůžeš to vdechnout. Mě se skl krk. Tohle ochutnej. No, ne, taky. Se to nemůžeš dechovat, vole. Ano, to je vtip, který jsem ještě v životě neviděl. Kalorický příjem dneska mám splněný. 6x. Takže Plzeňáci, pokud si chcete zajít na luxusní sushi, tak běžte sem. A co se týče ceny a mýho hodnocení, pokud sem přijdete přes týden dopoledne, tak to je za 379 korun. A pokud odpoledne, tak 469 korun. Ale sami jste věděli, kolik jsme toho měli. To jako, nedomlouvali jsme se, vykřiknem číslo spolu od 1 do 10. 3, 2, 1, 9. Devítka. Nemůžu tomu dát 10 z 10, protože my se právě teďka přesouváme na třetí level. Dvě věci, které mám ještě na srdci. Ta první. Tohle je první upload roku 2024. Já bych chtěl teda poděkovat za veškerou podporu, který se mně, Petkolovi, nám za celý předešlý rok dostalo od vás. Ukamenujte mě, ale bylo potřeba udělat velký razantní rozhodnutí, a to změnu platformy. Já jsem původně chtěl veškerý členství vést jenom na YouTube, prostě mít to všechno na té jedné platformě, ale pravdou je, že YouTube je mírně limitující v určitých funkcích. Katy, který nám bere jako kreatorům, jsou moc velký na to, aby se mi vyplatilo v tom dál pokračovat. Takže tímhle momentem bych chtěl ohlásit přechod na platformu Hero Hero. Platforma už je založená, bude to hned první odkaz v popisku, takže pokud chcete podpořit tenhle kanál, určitě můžete. Na prvních 30 dní od datumu vydání tohohle videa jsem se rozhodl ten subscription hodit na nejnižší možnou hodnotu, která mě Hero Hero dovolí nastavit, a to jsou 3 eura měsíčně, a pak to hodím na 5 euro měsíčně. Pořád jsem tu cenovou politiku nastavil tak, aby to bylo levnější než u většiny tvůrců, který třeba máte rádi, který rádi sledujete. Jsou tam vystřižený, smazaný a necenzurovaný záběry ze všech videí, které v posledním půl roce vyšly na tomhle kanále. Je tam jedno kompletně bonusový video. Je tam i post ohledně merče, ohledně toho, jak vznikala tahle kolekce a který další kolekce chystáme. A zároveň pro všechny z vás, kteří se rozhodnou podpořit tenhle kanál právě prostřednictvím Hero Hero, tak je tam i možnost se mnou spojit přes zprávy, kde se budu snažit odpovídat na úplně všechno. Pokud vás prostě tvorba baví a chtěli byste nějaký extra content navíc, extra info navíc, Hero Hero prostě bude nejlepší cesta. Co se týče členství na YouTube, tak tam jsem odstranil všechny týry a nahradil jsem ho jedním úplně nejlevnějším, a ten bude sloužit jenom jako taková dobrovolná podpora výměnou za nějaký badge a emoty pro vás do komentářů. Nacházíme se právě v Jesenici u Prahy. Kousek ode mě se nachází jedno z nejlíp hodnocených sushi v České republice, takže my to samozřejmě ochutnáme, ale jediný, co mě sere, čum, to je sníh. Jak mám ty boty, kámo? Všichni kolem mají bundy. Já jsem přesně ten kripl, který vždycky i do školy jezdil v kraťasech na zastávku. Fakt, že jo? Jsi měl, kámo, takovou tu letní šustákovou bundičku a k tomu kraťasy, kámo, s tíma, s dlouhýma ponožkama a teniskama. Co ten Conor McGregor dělá? Já chci taky umět tak mluvit jako on, kámo. Dobrý den. Já jsem absolutně v šoku.
co se stalo, je to, že nás nepustili dovnitř do toho sushi s kamerou. Nelíbila se jim úplně představa, že bychom jim vrazili kameru pod ruce a natáčeli si postup, jak se to sushi připravuje, protože to je opředený spoustou tajemství. Vůči tomuhle videu chceme být féroví, tudíž sushi objednáváme skutečně odsud, ale nemůžeme ho prostě sníst tam v tom prostředí ani si natočit proces, jak vzniká, protože je to super tajný. Ach jo. Jo, já jsem se samozřejmě neohlídal, že mi nenatáčel mikrofon, takže se tady teďka povídám jen tak pro sebe, to ale vůbec nevadí. Nacházím se totiž před tím nejlíp hodnoceným sushi široko daleko. Tady už můžete vidět tabuli s celým menu. A kamera, pojď se, my jsme se samozřejmě úplně zbláznili. Vybrali jsme si menu pro dvě osoby, to za těch 1500, jo. Naštěstí, je to teda rána. Naštěstí jsou tady ale věci jako Hero Hero a merch, všechno máte v popisku, takže moc krát díky. No a mě už teďka zvoní hodinky s vodotryskem a teďka počkej, dokonce i telefon, a to znamená, že je čas jít dovnitř. Tak, jdeme na to, jdeme si to vyzvednout. Kde se dá v České republice sehnat nejluxusnější sushi? Tak přesně na tuhle otázku jsem si položil pár dní zpátky odpověď. Jsem to prostě skurvil.